Strana 63, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte tečky tak, aby se součet teček na protějších stěnách rovnal sedmi. Takže já tady vidím, v úloze A i v úloze B sítě A, protože to jsou všechno čtverce, takže sítě krychle, ona taková krychle je vlastně hrací kostka, pokud jsou na ní tečky. A správná hrací kostka má opravdu součet teček na protějších stěnách roven sedmi. No ale já si musím v tuto chvíli uvědomit, které ty stěny jsou protější. Takže k té vrchní je protější tato spodní. Tak, teďka tady vyměním pastelku. K téhle bude protější tato stěna a ještě tato stěna má protější tuto stěnu. Tak a teďka mám doplňovat do sedmi a to je jednoduché. Čtyři a kolik chybí do sedmi? Tři. Jedna a kolik chybí do sedmi? Šest dvě a kolik chybí do sedmi pět. Tak. tak a tady si to už nebudu označovat a já budu ukazovat. Takže tady je šest protější, mám doplnit, ano, myslíte si to správně, jedna, tři, tady doplním, no, ono stačí se podívat vedle, že jo, čtyři, no a tady pět a tady protější dvě. Tak, řešení, No, mám to, mám to až tady na ty tečky obrácení, ale to je úplně jedno. Takže tohle je správně. No a my se podíváme na další dvě. No a to si myslím, že si uděláte sami. Vypnete si video a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, teď jste si pustili video a já ukazuji řešení. Porovnejte si to. Já si myslím, že umíte doplnit tečky na tak, aby byla oficiální správná hrací kostka, která má součet teček na protějších stěnách roven 7.